Strana 24, cvičení 1b, přečteme si zadání. Narýsujte obdélní KLMN, délka strany KL rovná se 6 cm, délka strany LM rovná se 4 cm. Strany obdélníku popište malými písmeny. Tak se do toho pustíme a začneme náčrtkem. Tak. Narýsujte obdelník, takže náčrtek od ruky připomeneme obdelník a do toho náčrtku napíšeme všechno, co víme. Víme, že všechny, pravé, všechny vnitřní úhly pardon, jsou pravé, tak si to tady takhle připomeneme a dál známe vrcholy, pojmenování vrcholů KL, M, N a známe délky stran. Délka strany KL rovná se 6 cm a délka strany LM rovná se 4 cm, ale my znám, protože víme, že se jedná o obdelník, tak známe i délku protilehlých stran, takže strana MN nebo NM, jak chcete, rovná se také 6 cm a tady protilehlá NK strana rovná se 4 cm. Tak a máme především rýsovat, takže si tady popíšeme nějaký postup, jak budeme postupovat při té konstrukci. Tak za prvé narýsujeme tuhle tu stranu, takže délka strany KL rovná se 6 cm. Tak, potom tady musí být pravé úhly. Takže tady vstyčíme kolmice v bodě K a v bodě L, takže kolmici v přímku P a tady přímku O, takže co bude platit pro tu přímku P? Bude kolma k úsečce ke straně KL a pozor, musí být vstyčena v bodě K, takže bod K musí ležet na té přímce P. Tak, tady jsem napsal tiskací P, já si ho tady opravím na to psací, aby to bylo všude stejné. Tak, za třetí. Jo, přímka O, co pro ní platí, že je kolmák, přímce KL a Teďka bod L leží na přímce O. Tak a teďka, jak se dostanu k těmhle dvěma bodům, Jednoduše narýsujeme úsečky, ale teďka pozor na délku. Délka úsečky N. K se musí rovnat délce úsečky LM a to jsou 4 cm. To jsou 4 cm. No a když už budeme mít body N a M, tak nám nic nebrání, abychom se strojili úsečku NM. No a tím pádem máme obdelník KLM. N narýsovaný. Tak, fajn. A můžeme se do toho pustit. Takže se pustíme pustíme do konstrukce. Tak, K jako konstrukce. Poposuneme si papír, abychom tady měli víc místa. Vezmeme pravítko. Tak a začínáme bodem 1. Délka úsečky KL rovná se 6 cm, takže přímá, přímá čára. Nenarýsujeme krajní bod K i hned tady, ale dáme si tam kousíček. Tak, to je krajní bod K. A teďka 6 cm. Druhý krajní bod T. Usečky. Krajní bod L. Tak, máme. to Teďka půjdeme do těch kolmic. No, tak pravítkou klidíme. Vememe si trojuhelník s ryskou. Tak, a teďka... Uvidíte, proč jsme tady nechali větší místo před bodemka, abychom měli kam položit risku. Tak ale pozor, nedaří se mi, musí tam ležet přesně. Tak. A budu rýsovat kolmici P. A když už mi to takhle tady mám ten trojuhelník s ryskou takhle postavený, ještě lépe. Tady se nevyplatí nikam spěchat. Tak, výborně. Tak máme kolmici P a kolmici O. Kolmic tady je to styčené v těch správných bodech. Vrátím se zpátky k pravítku a začnu rýsovat tyto dvě úsečky, které jsou dlouhé 4 cm. Mají délku 4 cm, takže tady 4 cm a to jsem získal bod N. A tady 4 cm. Jo, a to jsem získal bod M. Tak. Odškrtneme a teďka přímka N. M, no a uvidíme, jak jsem byl přesný. Měla jo, přesně 6 cm. Bezvadný. A propojíme. No a tím pádem jsme získali, narýsovali jsme obdelník KLMN. Tak a tady ještě bylo strany obdelníku, popište malými písmeny, abych na to nezapomněl na tenhle ten úkol, takže strana K, strana L, strana M a strana N. Výborně. Tak a zápis. Narýsovali jsme obdelník KLMN, kdy délka strany KL se rovnala, nebo rovná 6 cm a délka strany LM se rovná 4 cm. Tak, bezvadný obdelník je narýsovaný, vy jste měli možnost se podívat na celý postup, no a teďka záleží na to, jak jste pozorně sledovali celé video a držím vám palce, aby se vám dařilo stejně tak dobře, jako se dařilo mně.